Rád bych vám představil firmu Trust Klatovy, největší obchod s kancelářskými a školními potřebami v regionu. Najdete u nás širokou nabídku papíru, obalů, kancelářských a školních potřeb, gastra, party a drogérie. Můžete nakoupit pro své podnikání i domácnost, a to i bez živnostenského listu, prostě jako v běžném obchodě. Jsme na adrese Jateční 839 Klatovy, vchod z parkoviště před areálem Jitony u bývalého masokombinátu. Nebo můžete navštívit náš internetový obchod www.objednávky.com, po Klatovech vám zboží zavezeme zdarma. Těšíme se na vás, jsme tady pro vás, Trust Klatovy. Chtěl bych zase hrát před plným hledištěm. Tak jako dřív, tak se prosím nechte naočkovat. Chtěl bych opět hrát před vyprodaným stadionem. Tak jako dřív, nechte se prosím naočkovat. V nemocnicích jsme viděli, co covid dokáže. Očkování je jedna z cest, jak epidemii zastavit. Prosím, nechme se naočkovat. Potřebuje vaše auto umít? Přijeďte si vyzkoušet pohodlnou ruční mycí linku. Auto stačí přistavit a naši pracovníci se již o vše postarají. Můžete využít ruční mytí a čištění značkovou autokosmetikou Mafra a Nerta. Zároveň také ruční čištění interiérů vozidla. A to vše za ceny, které vás překvapí. Základní mytí již za 99 korun, netrvající déle než 15 minut. Najdete nás v průmyslové zóně za bývalým masokombinátem www.autodoprava-vitovec.cz. Chtěl bych, aby restaurace byly opět plné hostů, tak jako dřív. Nechte se prosím očkovat. Chtěla bych, aby zbytečně neumírali lidé. Pokud ještě váháte, nechte se prosím naočkovat. V nemocnicích jsme viděli, co covid dokáže. Očkování je jedna z cest, jak epidemii zastavit. Prosím, nechme se naočkovat. Dobrý den, rád bych vás pozval na opékání prasete do Klatovského dvora, které se uskuteční v pátek 28. května na naší zahrádce. Mimo jiné i na čepu bude 18-stupňový tmavý mástr. Rezervaci si můžete vytvořit prostřednictvím naší telefonní linky. Těšíme se na vás. Loni v Klatovech byl pravděpodobně jediný kemp v republice a letos na slavnosti svobody, které díky pandemii nemohly se konat v takovém rozsahu jako loni, tak jsme museli posunout tuto akci až na konec května. Rád bych vás tedy pozval na Starý zámek do Chudenic, kde návštěvníci po předešlé rezervaci můžou vidět a uvidí to, co na zámku mohlo být, anebo bylo v roce 45, když Chudenice osvobodila americká armáda. Během víkendu nebudou na výstavě chybět hrané scénky s dobovou technikou, s armádou, ale i civilisty. Návštěvníci nejenže uvidí, jak to vypadalo v roce 1945, ale budou se sami zapojovat přímo do hraných scének, budou vtaženi přímo do děje a na vlastní kůži si budou moci vyzkoušet, jak to tenkrát opravdu bylo. Uvidí příjezd americké armády v dobové technice, americké vojáky 2. pěší divize, která se v Chudenicích kdy v roce 45 nacházela. Uvidí nechvalně známé klatovské gestapo, které se, jak předpokládám, na místo bohužel také dostaví. Uvidí odboj, který tady fungoval, plně fungující polní nemocnici, pana doktora, který tam bude provádět různé operační zákroky a samozřejmě nesmí chybět práce vojenské policie, protože na zámku v té době mimo pana hraběte se nacházel i německý správce. V sobotu 29. května je možné po předchozí telefonické rezervaci se objednat v časech od 10 hodin od rána do 22 hodin do večera. V neděli 30. května potom od 10 hodin od rána do 15 hodin odpoledne. Rezervaci si můžete objednat přímo na facebookových stránkách klubu 3. armády v Klatovech nebo přímo na stránkách Chudenického Černického zámku.
Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Dovolte mi, abych jménem všech organizátorů vás pozval na 24. ročník Evropského festivalu duchovní hudby Šumava Bayerischer Wald. Zatímco loňský ročník 2020 jsme museli nechat padnout, tak právě letošní ročník chceme za každou cenu uskutečnit. A proto jsme tyto sbory pozvali k nám do našich domovů online. Ve dnech 22. května až 16. června si budete moct vyslechnout několik sborů v rámci online přenosů jednotlivých koncertů festivalu a věříme, že v červnových datech budeme moci vyslechnout i některé koncerty živě a pevně v to doufáme. Odkaz na jednotlivá festivalová vystoupení online naleznete na našich webových stránkách www.fdh jako Festival duchovní hudby .klatovinet.cz anebo se můžete podívat do rohu obrazovky, kde běží po celou dobu této zdravice QR kód a zde budou postupně k dispozici jednotlivé festivalové koncerty. Těšíme se, že příští rok se s vámi budeme moci potkávat již normálním způsobem na živých koncertech. Gymnázium Jaroslava Vrchlického v Klatovech chystá na příští rok oslavy 210. výročí založení školy. Vážení absolventi Klatovského gymnázia, v této souvislosti vás prosíme o pomoc. Pro přípravu almanachu, výstavy a dalších doprovodných akcí hledáme třídní kroniky, fotografie a tabla bývalých ročníků. Dále uvítáme i jakékoliv materiály ze školních výletů, exkurzí, brigád a maturitních plesů. Pokud máte uvedené materiály k dispozici, kontaktujte nás prosím na e-mailových adresách, které vidíte na obrazovce. Moc vám děkujeme. Sledujete vysílání televize Film Pro. Právě začínají zprávy z regionu od Plzně jihu až po Šumavu. V Nepomuku vyvrcholily oslavy 300 let od blahořečení svatého Jana Nepomuckého. Za přítomnosti několika českých i moravských biskupů bylo požehnáno jezuitskému kostelu v Klatovech. Při srážce se stromem byl zcela zdemolován linkový autobus. Dokončil se další úsek mezinárodní dálkové cyklotrasy z Prahy přes Domažlice do Mnichova. Na Klatovském náměstí se uskutečnila módní show. V Nepomuku se letos konají oslavy 300 let od blahořečení svatého Jana Nepomuckého. Jeden z vrcholů celoročního programu proběhl minulý týden. Vše se odehrávalo v kostele postaveném na místě, kde se jeden z nejznámějších českých svědců narodil. Biskupe Vlastimile, vítám tě na počátku oslav 300. výročí blahořečení svatého Jana Nepomuckého a samozřejmě musím přivítat také našeho drahého hosta, biskupa litoměřického Jana Baxanta. Dneska jsme začali takzvanou vigílii, což je jakoby večerní bohoslužby před hlavním svátkem, vigílii k svátku umučení svatého Jana Nepomuckého. Součástí té vigilie byla mše svatá, kterou celebroval, hlavní celebrant byl biskup Jan Baxant, to je biskup litoměřický. Být knězem to není jen držet spovědní tajemství navždycky a to i kdyby mu hrozila smrt, aby to tajemství prozradil. Prostě navždycky. Bez výjimky. Kněz Kristův v římské církvi, to není jenom celibát. To není jenom to, že ten kněz něco nesmí nebo nemůže. My to tolik můžeme. A tolik toho smíme. Jenom kéž bychom to všechno dělali a kéž bychom to také využívali. Thank you.
Tak to byl první takový začátek vše svatá a potom následovala dětská hra Mučedník z Nepomuku. Děti z místní školy zahráli divadlo o Janu Nepomuckém. Hráli to srdcem ty děti a těšili se z toho, že to můžou zahrát. Neposlednou krále, to se nevyplácí, teď si s ním budou povídat Rybičky a Racek. Skončíme už kamarádi za trachtělou práci. Odpusti nám, Johánku, k tvému věčnému spánku. Svatý je ne, z Nepomuku, z Nepomuku. Drž nad naší vlastní ruku, aby v Boží pravdě žila, spravedlnost zvítězila. Třetím bodem slavnostního obřadu bylo vystoupení plzeňského sboru, který doprovodil i celou mši. Byl pozván sbor z Plzně, z kostela svatého Jana Nepomuckého, jak se říká, od redemptoristů, i když už tam redemptoristi nejsou. A ten zpíval potom, nazvali jsme to večerními chválami, byly to zpěvy doplněné slovem otců biskupů a myslím si, že, a to mě překvapilo, že jednak ty zpěvy i to jejich duchovní slovo se vzájemně doplňovaly a tímto vlastně ještě vzájemně se pozvedly na daleko krásnější, vyšší úroveň, takže jsme byli opravdu z toho pozbuzení, nadšení a odcházeli, řekl, duchovně naplnění. Svým hlasem, který povznášíme k Bohu, se rozhořelo naše srdce. A právě srdcem jsme schopni naslouchat zase my Bohu, co On k nám chce promluvit. Samozřejmě ten hlavní bod nás čeká zítra. No. Začne průvod 9.45 od arciděkanství, kde se shromáždíme všichni biskupové pozvaní hosté a půjdeme zde do kostela svatého Jana Nepomuckého, kde bude kardinál Dominik Duka celebrovat hlavní slavnostní mši svatou k oslavám svatého Jana Nepomuckého. A potom taky zajímavý může být program po obědě v kostele svatého Jakuba, kde byl Jan Nepomucký pravděpodobně pokřtěný. Tam se budou konat modlitba s plzeňskou filharmonií. Na to se taky opravdu těším, protože opět to budou duchovní slovo doplněné krásnými zpěvy a opravdu tělesem na úrovni hudebním, že s orchestrem, takže určitě to bude velice hodnotné. Zajímavostí je, že zde bude mít zasedání biskupská konference, takže pondělí a úterý zde budou zasedat všichni biskupové a v rámci té biskupské konference budou mít mši svatou. Ten první den v pondělí pojedou do Klatov, ano, kde večer budou mít mši svatou, jistě si prohlédnou tam ten překrásný obnovený chrám a stráví tam asi večer večeři, aby se potom vrátili do Nepomuku. Oslavy v Nepomuku tímto víkendem zdaleka neskončily. Podrobný program dalších akcí naleznete na webových stránkách svatynepomuk.cz. Je tam i předprodej na koncert Evy Urbanové, který proběhne 30. května na Nepomuckém náměstí. Celou sobotní mši i koncert z kostela svatého Jana Nepomuckého přenášela naše televize v živě na internet. Pokud jste neměli možnost jí sledovat, záznam bude zařazen i ve vysílání televize Film Pro. Klatovy se staly svědky historické události. Jezuitský kostel na náměstí prošel rozsáhlou rekonstrukcí. Za přítomnosti kardinála Dominika Duky a dalších biskupů z celých Čech a Moravy došlo k požehnání tomuto svatostánku. Celý obřad započal průvodem za doprovodu zvonu Vondra a zvuku nově zrekonstruovaných varhan. Thank you.
Přítomné přivítal místní farář Jaroslav Hůle a starosta města Rudolf Salvetr. Če biskupe Tomáši, já jsem rád, že můžeme v našem nově opraveném kostele přivítat vaše spolubratry, pana arcibiskupa, předsedu biskupské konference, našeho pana kardinála, pana nuncia a všechny vlastně bratry v biskupské funkci z Čech a Moravy. Když se rozhodovalo o tom, zda a jak jezuitský kostel upravit, jsem velmi hrdý na naše zastupitele, protože bez rozdílu přesvědčení zvedli všichni ruku pro, aby se město spolu podílelo. Mši celebroval plzeňský biskup monsignor Tomáš Holub. Bože, od tebe každý tvor dostává světlo života, prokazuješ lidem nesmírnou lásku. Nevychováváš je jen jako starostlivý otec, ale rosou své milosti je očišťuješ od hříchů a neustále je přivádíš zpět ke Kristu. Po letech oprav dnes byl slavnostně uveden zpět pro farníky, ale vlastně pro všechny klatované, pro všechny návštěvníky Klatov, jezuitský kostel. Jedna z nejvýznamnějších památek obrovské kulturní a historické dědictví našeho města. A o to větší čest a sláva, že tento slavnostní akt proběhl za přítomnosti členů biskupské konference, kteří jednají u příležitosti výročí svatého Jana Nepomuckého v nedalekém Nepomuku. Čtení z prvního listu svatého apoštola Petra. Milovaní, přistupujte k Pánu, živému kameni, který lidé sice odhodili, ale který je v Božích očích vyvolený a vzácný, a vy sami se staňte živými kameny pro duchovní chrám. Když vidíte tu nádheru, tak si uvědomíte, že to je opravdu kouzelné dílo. Podíleli se na něm Domenico Orsi a Anselmo Lurago a otec i syn Dean Snowferové. Ono je to na tom kostele vidět. Dnešní den se v Klatovech psala historie. Je 17. května roku 2021 a účastníci České biskupské konference sloužili mši svatou v jezuitském kostele a při té příležitosti je plzeňský biskup monsignor Holub benedikoval oltář, vlastně vysvětlil kostel. Je to pravděpodobně největší setkání a největší přítomnost biskupů v našem královském městě od jeho založení. Naposledy tady byly tři biskupové u oltáře v roce 2011, kdy se otvíraly katakomby, ale dnes tu byl kardinál, byl tady arcibiskup, byl tady papežský nuncius a byli tady všichni čeští biskupové. Skutečně se tedy psala historie. Na konci obřadu bylo ještě jednou poděkováno lidem, kteří se zasloužili o rekonstrukci kostela. A chtěl bych tady především vyslovit tři jména, která myslím, že mají teď zaznít, když chceme děkovat také lidsky po té, co jsme chválili Boha. To první jméno, které bych chtěl vyslovit, je paní Jirka Fictumová. Je tady mezi námi. To druhé jméno, které bych chtěl vyslovit, je jméno patera Jaroslava Hůleho, který se svojí radostností a rozšafností byl tím, kdo spojoval všechny dělníky a ty, kteří zde pracovali s projektanty, řemeslníky. A třetí, komu bych chtěl poděkovat, jste vy, pane starosto. Já každý rok oceňuji tři osobnosti v rámci diecéze takovou jednoduchou plaketou, na které je napsáno jediné slovo, a to děkujeme. A já bych byl rád, kdybyste teď tady na závěr tohoto díla, které je také dílo vaše, nebo celého města, jestli byste ji přijal před námi, a tak bych vám chtěl poděkovat. Celá ta rekonstrukce trvala 3 roky
a vystřídalo se tu mnoho těch dělníků a pracovníků a umělců. A bylo pro mě nejmilejší je to, že jsem se s nima mohl se všema poznat a že jsme vytvořili doopravdy hezkou takovou partu, rodinu a vůbec by jsem se nebál s těmito lidmi jít do dalšího kostela a opravit další kostel, protože byli fatalistický všichni. Tím bych je chtěl možná také v tuto chvíli poděkovat všem a že se na ně těším, až přijedou do Klatov a že spolu určitě ještě posedíme a popovídáme. Slavnostní program ale mší neskončil. Páni biskupové v čele s panem kardinálem a naším plzeňským biskupem navštívili také novou expozici v klatovských katakombách. A pan kardinál se společně s pány biskupy v katakombách pomodlil právě za ty lidi, kteří v klatovských katakombách byli ti pohřbeni. Dnes je jich tam 38, dříve jich tam bylo pohřbeno na 200. Nicméně byl to velmi zajímavý a silný zážitek ve chvíli, kdy kardinál a biskupové čeští a moravští byli všichni v katakombách a modlili se Otče náš za spásu duší tam lidí uložených. Posvěť se jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš ve zdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Požehnání jezuitskému kostelu přenášela naše televize živě na internet. Tento záznam také odvysíláme již příští týden v televizi Film Pro. Minulý čtvrtek měly záchranné složky na Železnorudsku napilno. Brzy ráno tam vyjížděli k hrozivě vypadající nehodě linkového autobusu. 20. května krátce po 16:30 došlo k dopravní nehodě pod bývalým hotelem Rixy na Špičáku. Autobus vjel do příkopu a narazil do stromu. Řidič zůstal zaklíněný ve zcela zdemolované kabině a hasiči ho museli vyprostit. Velkým štěstím bylo, že v autobusu nebyl žádný cestující. Snímky ze záchranných prací, na kterých je vidět doslova rozpáraná přední polovina vozu, vedou k zamyšlení nad tím, jak je zajištěna bezpečnost hromadné osobní dopravy. Jen si představte, kdybyste na sedadlech byli třeba vy nebo vaše děti. Na Klatovsku byl loni při změně dopravce kompletně obměněn vozový park. Autobus při nárazu do kmene stromu nemohl jet žádné rally a nebyl nijak zatížený. Přesto kabina vypadá, jako by byla místo z plechu, z papíru. Odhadnutá hmotná škoda přesáhla 3,5 milionu korun. Víte o tom, že existují i takzvané mezinárodní dálkové cyklotrasy? Jedna z nich právě vzniká, aby propojila Prahu s Mnichovem. Dálková cyklotrasa číslo 3, vycházející z našeho hlavního města, vede přes Plzeň a do Mažlice do Německa. Úsek mezi obcemi Staňkov a Holíšov byl právě dokončen. Jsme rádi za to, že ty obce se spojily a vytvořily tadyhle ten prostor pro ty občany. A myslím si, že to bude jakoby velice zajímavá součást celé té cyklostezky. Nejnáročnějším počinem této části stavby bylo překonání Radbůzy. Přes řeku byla umístěna lávka. Nechali jsme ji galvanicky nazinkovat. Je dlouhá 18 metrů, váží 6 tun. Je to vlastně v našem úseku poslední část, která ve Staňkově chyběla. Jsme vlastně propojeni v současné době ze Staňkova až do Křenov, na druhou stranu do Holíšova a máme propojeny i všechny tři místní části, to znamená Vránov, Ohučov a Krchlebici kostezkami. Na holíšovském úseku, který navazuje na ten úsek, kde teďka zrovna jsme, jsou práce do určité míry ukončené. Musím se přiznat, že jsme neměli takové problémy jako tady ve Staňkově, protože jsme nemuseli překonávat řeku Radbůzu. Ten hlad po cyklostezkách je velký, už v současné době, i když ta stezka není úplně hotová, po ní jezdí denně desítky lidí, je to i díky situaci, která je, že lidé nemohou jaksi se pohybovat třeba na dovolenou do zahraničí a využívají všechny možnosti ve svém okolí. Nicméně za naší firmu nám tady zbývá dodělat podklady v
podobě drtí a následně položíme asfaltový koberec, no a tím naše práce tady končí a doufám, že začne zase někde jinde. Vše se podařilo dodělat do konce dubna a tak mohl být téměř v magickém datu 12. května ve 12 hodin tento úsek nové cyklostezky slavnostně otevřen. Raz, dva, tři, můžeme. Tak ať vám to tady jezdí občané a starostové. Na holíšovské straně byly náklady na tuto akci zhruba v hodnotě 4 miliony korun. Z toho zhruba polovina byla krytá z nejrůznějších dotací, to znamená město Holíšov se na tom podílelo zhruba 50%. Přímo v místě, kde stojíme, je vlastně hraniční kámen, kde vlastně ty katastry od sebe končí. Co se týká té naší staňkovské části, tak tam byly náklady 5,9 milionů korun a dotace činila 41 milionů, za co děkujeme teda plzeňskému kraji. Pro mě je to dneska docela radostný den, já cyklostezkám hodně fandím. Plzeňský kraj s tou systematickou podporou cyklostezek začal zhruba před 5 lety. Každý rok do výstavby na podporu starostům a obcím dáváme zhruba 30 milionů korun. Je pravda, tento rok jsme to trošku ponížili vzhledem k té situaci, kterou teď máme s rozpočtovým určením daní. A pokud vezmeme tento úsek, tak tady významné stavby probíhají už od roku 2019. A když vezmeme tu celkovou dotaci jenom na tento úsek CT3, to znamená Plzeň, Domažlice, Německo, tak Plzeňský kraj podpořil tento úsek částkou 10 milionů 250 tisíc korun. Já se přiznám, že jsme chtěli přijet na kole, dokonce jsme chtěli přijet na tandemu s kolegyní, která má na starosti výbor pro regionální rozvoj. No ale to počasí bylo úplně bláznivý, tak se za to moc omlouvám, ale určitě se tady ukážeme v létě a projedeme si to. Na Klatovském náměstí si kolem jdoucí mohli prohlédnout fotografická díla. Ta ovšem nebyla pouze na stojanech, ale také na šatech modelek, které je tam předváděly. Spojením dámského oblečení a uměleckých fotografií vznikla nová kolekce šatů, tílek a sukní. Během pandemické situace a v době uzavřených galerií přinesla možnost dostat umění do ulic. Dnes se tu odohrává galeria pod širým nebom. Uvidíte obrazy Honzy Schejbala, jeho koláže na mojich šatách Zania. Fotím 30 let profesionálně, dělám především pro časopisy a magazíny. Byl jsem zaměstnán v Mladý frontě, v časopisu Týden Instinct, v Hospodářských novinách a teď jsem fotografem na volné noze. Celá pandemická situace s koronavirem a všechno zavření mě natolik svazovalo, že jsem si řekl, že to nemůžeme dopustit, nechat se prostě jako zavřít a musíme prostě jako my všichni ostatní dělat proto všechno, aby jsme se prostě jako nezbláznili doma. Takže já jsem se jednoho dne probudil a řekl jsem si, já chci s uměním do ulic. Moje žena měla další nápad, že zná výbornou návrhářku, která dělá báječné šaty a že to umění by bylo lepší, kdyby ho nosili na sobě přímo lidi. 2 měsíce poté stojíme na náměstí v Klatovech a všechno je, jak má být. Keď ma Jan Schejbal oslovil s ponukou spolupráce, tak som začala premýšľať, ako by sme vlastne jeho obrazy dostali na moje modely. Máme dve možnosti. Jednou možnosťou je obraz, ktorý vidíte za mnou. Je to koláž Paríža. Tu som v spolupráci so slovenskou firmou natlačila na látku a z látok sme postupne ušili rôzne modely. Je to prierez vlastne kolekciou Zania, takže za mnou vidíte šaty Sára na živej modelke a dlhú sukňu tiež z rovnakej látky. Takže tu na Klatovskom námestí můžete vidět koláže a takisto už aj hotové výrobky a jeho koláže vlastně na šatách, na sukniach a ostatné modely aj na tílkách. A po kolážiach ma vlastně napadlo jeho obrazy priamo aplikovať na látku a tu látku vlastně našívať na šaty. Takže tak, ako ste u mňa už zvyknutí, na väčšine šiat z tela sa objavujú obrázky filmových hviezd, ako bola Marilyn a Audrey, tak tentokrát sú to Honzovo koláže a Honzovo obrazy. Takže za mnou vidíte jeho obraz vlastně strana číslo 13 a po strane vidíte dve krásne modelky, ktoré majú tieto šaty na sebe s konkrétnym obrázkom. Klatovy byly první zastávkou tohoto projektu, který bude putovat do dalších měst. Budeme pokračovat do Prahy, 28.5. se uvidíme na náplavce v Praze a v dalších měsících připravujeme další města, takže určitě sledujte naše profily na Facebooku, na Instagramu
a budou určitě nové koláže na nových látkách, protože všechny tyto šaty budeme šít jako limitované edície. Náš projekt Umění do ulic má i charitativní presah, protože si myslíme, že tato situace nejvíc ovplyvnila právě důchodců a starších lidí, tak jsme se rozhodli spojit se s nadací Krása pomoci Taťány Kuchařové a z každého modelu venujeme 130 korun právě této charitě. Rozhodli jsme se právě proto, že se nám velmi páčil ten názov Krása pomáhá. Myslíme si, že je to právě to, čím můžeme my pomoct, protože modely jsou krásné, koláže jsou krásné a budeme velmi rádi pomáhat. To byla poslední reportáž pro tento týden. Na ten další pro vás chystáme opět nové. Například vám ukážeme, jak dopadla vědomostní soutěž klatovských basketbalistů. Zprávy z regionu můžete sledovat každý týden až do neděle, vždy mezi 5:00 ranní a půlnocí. Jako film týdne pro vás máme koncert skupiny Sentiment. Znala pana pána, zdálo se, že o ní stál. A to byla rána, již se její táta bál. Měl svou dceru příliš rád a pánovi nechtěl dát. Znala pana pána, hádejte, co bylo dál. Sledujte od úterý do neděle vždy v 9, ve 13, v 18:30 a v 9:30 večer. Příznivce klatovského hobby magazínu bych rád pozval na další z jeho dílů. Tentokrát budeme tvořit s Lenkou Mazurovou z květinky Mazurka. Sledujte nás vždy od středy do neděle na konci zpravodajského bloku. V 11.15, v 17.15 a v 21.15 od čtvrtka do neděle vyjíždí limuzína s Mírou Hejdou. Ahoj, já jsem Leny a těším se na vás v limuzíně s Mírou Hejdou. A dozvíte se, co má Leny společného se skupinou Linkin Park. Ve filmu z archivu se vrátíme o 10 let nazpět na Škoda Stras. Na autě jsou úpravy širší gumy, vyšší rozměr gum, vyšší palcový rávky, dále lépe nalazený vejfuk se dá říct a vylepšení jsou ještě tlumiče, že je to celé tvrdší. Sledovat můžete od čtvrtka do neděle, a to v 11.30, 17.30, ve 20 a o půlnoci. V pondělí po Toulkách po Šumavě startují opět nové zprávy a filmy. To vše v televizi Film Pro, kterou můžete sledovat kromě kabelových televizí i na internetu na www.filmpro.cz. Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu klatovského hobby magazínu. Dnes jsme si pro vás připravili jarní dekorace, a to s paní Lenkou Mazurovou. Dobrý den. Dobrý den. Je majitelka obchodu s květinami a připravila si pro nás dvě zajímavé jarní dekorace. Tak o co půjde dnes? Dnes si připravíme dvě dekorace, jednu osazované hnízdo a druhá bude věnec na dveře. Takže bude se jednat o venkovní dekorace. Ano. Tak kdo má dispozici zbylé větvičky vinné revy, může si vytvořit hnízdo a začíná se tím, že si uděláme takový základ. Já vám to podržím. Jo. To je spíš pro zdatného zemědělce. Nebo vinaře. Nejhorší je udělat ten základ a pak už to jde snadno, protože se to zaplete dovnitř, že už nemusíme tolik drátkovat. Nesmíme zapomenout, že to není věnec, ale hnízdo. Proto musíme nějak šikovně
udělat dno, aby jsme tam potom mohli vsadit ty kytičky. A dno bude tedy vytvořené také z větviček. Ano. Takže budeme proplítat větvičky, tak nějak, aby to šlo kolem toho dna, až se celé dno vyplní. Ano, přesně tak. Velikost záleží jenom na vás. A záleží na tom, kolik tam přidáte těch větviček. Takhle budeme furt pokračovat dokola, až nám z toho vznikne velké hnízdo. Tak a my jsme chtěli hnízdo takhle velké. Původně mělo být pro čápa, ale my jsme ho nechali na jarní dekoraci, že? Takže jaký bude další postup? Další postup bude takový, že si musíme dát do toho hnízda nějaký igelit, nebo můžeme použít i žabrinku velikou. A řekněte mi, co to je. Většina diváků asi nebude vědět, co to je. Miska. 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 Aby jsme do toho potom mohli zasázet ty macešky. Tak. Tak jo. To bude další fáze překvapení, protože v hnízdě budou umístěny kytičky samozřejmě. Já jsem použila pytel, taky nejjednodušší. Tak. Takže pytel je čistě kvůli tomu, aby nám vlhkost vlastně nepronikala tím hnízdem a nezničila třeba to, na čem bude to hnízdo použít. Ano, přesně tak. Dolů si dáme trošku meku, protože určitě nikdo nesvede, aby to hnízdo bylo, to dno bylo všude stejně. Ano. Takže to je takový vyrovnávací. Takový vyrovnávací, jo. Mech. Tak, mohli vás poprosit. Na jaro jsem vybral macešky, jsou přemyslí, jsou překrásné. A jenom jednoduše takhle v naší dekorace položíme. A mek použijeme, aby jsme zakrali ten igelit. Ano. Tak. Můžeme použít i různé druhy. Máme začištěno. Buď to můžeme takhle nechat. Ano, máme úplně přírodní. Přírodní, každý není na čičarády. A pokud někdo je na čičarády, chce to takový, aby to fakt zářilo, můžeme použít kterokoliv dekoraci. Já jsem vybrala takovýhleho krásného ptáčka. Mohl byste mi ještě podat trošku mechu? Určitě. Musíme Zabezpečit. Proti větru. A nebo to tam můžeme, tam lepší by bylo drátkem, nějakým tvrdým drátkem, třeba 1/2. Tak ještě tady mám takové hnízdečko malinký, který jsem koupila, to dáme k němu a vajíčko. Takže ptáček může už sedět na vajíčko. Ano. Teď už záleží na vás, kam si hnízdo usadíte, můžete ho dát před dům, můžete ho dát někam k pergole, na zahradu, to už záleží čistě na vás, tam takové pěkné hnízdo umístíte. Takže můžeme přejít k druhé dekoraci. Co budeme vyrábět? Vyrobíme si věneček, kde použijeme nějaký hrneček, který nepoužíváme, ano, a nemáme pro ně využití. Tak budeme potřebovat hlavně větev, takže přivážeme tu větvičku k tomu věnečku. Mám takový speciální drát, který je skoro neviditelný. Ano, takže se hodí provázku k větvičce. Přesně tak. Důležité je, aby to bylo hlavně pevně upevněné. Tak.
Nyní převážeme hrníček k větvičce. Nejlepším způsobem takhle udělat očko. A provléknout. Provléknout a... pořádně takhle. To tam. Ano. Tak to jenom jednoduše přivážeme k větvičce. Pevně. Mohl byste mi udělat to? Určitě. Když ho tam nebudu muset nechat. Tak. Když máme přivázený hrneček, tak tam sadíme takhle krásně rostlinky. Já jsem vybrala břečťan, tady nenáročný. A netřesky. Trošku to upevníme tím mechem zase. No. A pokud chceme, tak můžeme přivázat i břečťan trošku k tomu věnečku. Takže další postup na věnečku je? Cokoliv. Cokoliv tam cokoliv, můžeme tam přilepit ptáčka, nebo se prodávají v obchodech, v květinářstvích, nebo v nějakých hobby marketech. Takový dřevěný třeba, motýlci, ozdůbky. Jasně. Já jsem vybrala teda ptáčka, který krásně ladí s hrnečkem. A takhle ho tam na tu větvičku přivážu. A jenom zase použiju mech. Aby jsme dostali trošku barvu a bylo to výraznější. Kdo chce, ještě může použít nějakou stužku na zvýraznění. Já jsem vybral puntíček, který se opakuje na hrnečku. A ten jenom jednoduše přilepíme. Takže máme krásnou další jarní dekoraci oživenou hrnečkem a porcelánovým ptáčkem. Samozřejmě, že si diváci mohou věneček dozdobit podle svých potřeb, barevně sladit s nějakou jinou dekorací a podobně. Já bych poděkoval majitelce obchodu s květinami Lence Mazurové a budu se těšit u některého z dalších dílů. Naschledanou. Naschledanou.